Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska už je Stand Up 2. To je úplně nová hra na mém kanále. Hodně mě zaujala. Doufám, že se vám tak bude líbit. Vidíte, nejsem zase tak dobrý. Jako mám level 2. Profilovka, ne, jméno. Vidíte, smete, že to tady je všechny profilovky. To mi líbí, že tady vlastně můžete si vylosovat i ty bedínky si můžete kupovat, jako nedostáváte, dostáváte jen hodně to, hodně, sledujte zvuk, dostáváte jako hodně takové výjimečně, je to takový spíš výjimečný, ale zase je to úplně, já tu hru moc dlouho nehraju, jsou tu nějaký herní režimy, sniper duel, třeba já jsem napsal sniper duel, je to takové lepší, ale zase můžete tam více skákat, takže to je pro ten druhý tým docela blbý. Můžete si vybírat své týmy, já tu, no, a můžete si vybírat zbraně, já tu mám tyhle dvě zbraně, doufám, že budou jako dobrý, já už jsem střílel svou pistolkou, s tím jsem nestřílel, s tím umpem. S tím jsem nestřílel, takže nevím. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Jestli ano, dávejte lajky. Jestli ne, tak nedávejte vůbec žádný dislajky, prosím. A jestli nemáte odběr, přihlašte odběr. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a jdeme na to. Takže vidíte, máme tu sniper duel, defuse, to je s bombou, to mi moc nejde. Tady je ještě jeden, ale ten je takový to, že já prostě ho nemám odemčené ještě. Jinak tyhle ty jsou od začátku, to si nemusíte odemykat, jenom ten od level 5 musíte odemykat. Potom Team Deadmatch je asi můj nejoblíbenější, Arm Race. To se vám prostě mění zbraně během toho, během hraní. Je to takový dobrý, blbý, protože zase, když se mění zbraně, tak si nemůžete vybrat tu svoji, kterou chcete, on se vám stejně za určitý počet kilů vymění. Takže já bych si dal zase Team Deathmatch. Já se snažím nedávat celku na mikrofon. Tak, Sand Ears, to nemám moc rád, tohle mapu. To se mi nelíbí. Nejlepší podle mě je to takový ty sklady, co víte. Je to dobrá hra, když teď třeba nemůžete chodit ven, jste v té karanténě, tak je to dobrá hra, dokáže ji zabavit. Je to sice, mně se zdá, že hraju třeba s levelama 10. Je to takové, že prostě zdá se mi, že oni mají více životů a tak, že prostě oni mě zabijí na dvě rány s brokádou a já na tři. Je to jako takový to, no. Je to takový divný podle mě, ale dá se to hrát. Teď se to tady načítám. Já to nechci moc stříhat, protože se někdo jmenuje COVID-19. Já mám nejradši tenhle tým. Jsem si tu tlumičovou zbraň. Musí tohle, jo. S tím jsem ještě neměl. Vy máte více zbraní, jo. Ale potom nějakého určitého levelu už máte jenom své zbraně. Jo, nemáte tu medkity, což je škoda. Je to takové lepší verze Mazgan. Jo, vidíte, že je to taková lepší verze, není to sice jako pole třetí osoby, ale to není ani tam. Teď asi se bude zdát, že vůbec nemůžu mířit, ale tam vážně jenom zamíříte a už střílíte. To takový. No, to už nemůžu střílet. Jako, já nevím, jestli mě začne zabít COVID-19. Ale ta situace je docela blbá a tahle hra by vás mohla zabavit docela. Když nemáte co jinak dělat, že? Zkoušel jsem si stáhnout i Fortnite na mobil, ale bohužel to, no, jako je to za peníze, to jsem nečekal, protože mi to někde naběhlo v reklamě, že je to zdarma. To asi byla nějaký event, že to bylo zdarma nějakou dobu. A já vám něco tady ukážu. Na téhle mapě tu jsou bedny. A jako když do toho střelíte, tak ketáčku by se to asi uvolnilo, ale tady ne. Týpeček si tu šel pro bedníky. Když mi tady někdo vejde, tak já si myslím, že si jdu pro ty bedny. A
Vůbec mě to nepotěší, když mi tady někdo jde prát bedník. Jo, můžete mít i snajperku, snajperky jsou tou líp udělaný než mazganu. Takže tam ta snipa je taková blbá. Tady si ten skop můžete mít díl, než máte to mít, než na to máte ten prst. Když prostě mazganu pustíte prst, tak už se to skop schová. Já se tam moc čekám, mě se třeba pohne na tom prvním, mám spocený. A jo, takže to takový ty paní nemůže zabít. A nedá se tady přebíjet, to je taky jedna výhoda. Že si nemůžete sami přebíjet, že ty náboje musíte vystřílet. Já vám ukážu třeba takhle, ta asi zahrál GTAčko, já moc nehrál a jenom jsem ho hrál, tak znáte to měnění zbraní. Můžeme zkusit pistolku. Není moc dobrá. Jo, toho mám taky. To s tím skinem. Jo, tady týpeček. Tak zezadu takhle sejmeme. Nevím, proč se mi jo, vlastně. Zase mám takhle mění zbraní, když umřete. Už mám moc životu. Nejsou tady medkity, to je škoda. Že by tuhle hru vítal s medkitama. Počkejte. Jo. Jo, tady. Vidíte, prostě je to takový. Už je to tam. Teď chvilku. Jo, můžu zase hrát. Jsem něco se tak musel udělat. Moc si teď nehledám čas na to natáčení. Já nevím, ono mě to baví, ale zase takový víte já, prostě teď na to nemáte moc čas. Snažíte se teď to něco dělat. Protože teď jako na tom mobilu jste trochu víc, ta wifi je víc přetížená, takže zase více vám to může sekat. Jo. Třeba se dívá na jedno video, který jsou dobrý, že na tu karanténu. A tohle tam bylo jako 8. nebo 7. místo. Akorát, že to bylo ještě před ním velkým updatem. Teď už to je po updateu, to změnili. A tady třeba něco jiného, já jsem to předtím ještě nehrál, jo. To hraju 3 dny, nejsem v tom žádný profesionál, jo, ale něco už umím, vidíte, mám 6 hápek, nejsou to ty medkity a mě štve, že z těch medkitů jako s 6 hápkama, zkusím pistolku takhle na tajničku. Ti týpci oni chodí sem, takže když jste tady, tak vy je takhle překvapíte, že? No, můžete si ani nový vzít. Jo, všechno funguje líp, než to mazganu. Je to takový, prostě taková verze mazganu, která ho vlastně kopíruje a zároveň ho zlepšuje. Takový mazgan 2. A je to docela i těžší verze. Když vidíte, jakože tam z posledního videa, tam byl taky velký update už, ale nechci moc natáčet. Že i když tam byl velký update, tak už mi ta hra zase tak ani nebaví, tak jako dřív. Tady se mě strašně bavila, jsem hrál jenom to. Já už to nehraju moc. Máme si pistolku. A vidíte, on mě prostě takhle zabije, jenom když se mi nabíjí pistolka. Což je v mozganu taky líbí, protože on namíří a střílí. Tady nenamíříte. Střílíte. Je. A jo, je tady. Jo, ten, vidíte, můžete si tu aj zbraně, které nejsou vaše, tohle si můžete vzít. No broku, ta je docela dobrá. Si vemu, tady máme i tuhle pistolku. Tuhle mám, to je ta moje, co vám ukazoval. Je trochu silnější než tamta, je silnější. Já nemám zase všechny zbraně, mám sem dostat lepší zbraní. Já tady mám broku. Ti vezmete, broka je strašně silná. Máte ji od začátku v inventáři zbraní, takže jako doporučujete. Než to budete hrát, broka je hodně dobrá. Protože tam hodně dlouho láduje náboje. To je takový, že... A vidíte, jak to odpalilo. To je úplně normální. Já myslím, že to tam bude 2 hodiny ládovat náboje. Myslím, 7 max. No, 7 max. A jako teď to vystřídíte za chvilku, že? Aj, trochu mě to ale, někdy mě to našlo. Třeba...
je mi divný, že já vlastně nemůžu začít nahrávat ve hře, že jsem to musel prostě na ploše mobilu. Já nevím, jak to vidíte, doufám, že to vidíte normálně. Na to, na, že to vidíte na výšku. To by mě naštvalo, protože když to nahrávání zapínáte na ploše, tak to někdy možná takhle. Se přivrátím, se mi to stalo. Mým prvním videem se mi to takhle stalo. Když natáčíte na tabletu, tak to máte horší, jo? Tady se oni spawnujou. Můžete si samozřejmě vybrat týma, co se... Já vybírám ty konkurenteroisty. Ale je potom mapa, kde jsou policajti. Policajti jsou hodně oblíbený. Jsem ještě za policajta hrál. Vlastně jenom jednou jsem hrál. Pohodu. To je hodně oblíbená. To je vlastně normální režim Team Deathmatch. Ale je to jenom v mapě, kde jsou policajti. Co... Ti policajti jsou i na bombě. Bomba vlastně se nemůžete znovu spawnovat. Je to takové blbý. To je v maska. Umřete a... Mám to tady trochu méně životů, protože tam mám prostě 500 životů, 600, tady mám prostě jen 100. Nevím, jestli se to mění podle toho, jaký mám level. Pak to je, tady si vezmu pistolku. Je to dobrý, takhle na tajničku si vzít nožíka. Ten mě neví, ale zase jo, zase s ním musíte počítat, že tam prostě přijdete k týpkovi, on a ten týpek, za kterýho hrajete, ho bodne, ale tady ne, tady prostě musíme máčnout tlačítko, vychytat to časově. Vidíte, já mě za to. To je to, co mi prostě nejde. Já se to snažím nějak hezky projít, ale on to nejde. Jo, to jsem sundal, já nevím, to je asi skill. Tu lítá s nožem. Nemůžete si brát jejich zbraně, což byla taky, nazvám taková novinka. To už asi rok to tam bylo, ale nemůžete si to brát cizí zbraně, takže když má někdo lepší. Jde to v bombě, si můžete si cizí zbraně. Jednak v jiným herním režimu to nejde. Vystřelím náboje a přebíjím. Co pistol teď? Zvednu se. No, taky tam byly dva. Jo, a on vás klidně někdo se zadu může nožíkem. Je normální rutina v malkaní. No, vidíte. Jo, asi teď mění zbraň, než tu něco jiného než tu brku. Třeba tu P90, jo. Vezmete, to není jako moje zbraň, to bych tam měl i skiny a tak. Ale jediná taky nevýhoda je to, že ta hra strašně velká. Se třeba musel 3 hry odinstalovat, protože mi se tam prostě nevešla. No. Tady taky ta nevýhoda téhle hry, že prostě je velká. Zabírá o ně uložiště, já nevím, kolik máte vy na mobilu. To pořád lepší je 70 giga, co má třeba hry na Xboxu. A jako když máte jeden hrát, co mám já, Xboxu, tak chci vám jako tak to máte líto. Jo, je to super, můžeme si vzít třeba i tuhle zbraň, to mám docela hrát, tak tady má taky ten scope. Jo, třeba PUBG je dobrá hra, co mi takhle napadlo, tak na podobný režim, vlastně. Není to první hra, co takhle hraju na tenhle režim, ale zase už třeba PUBG mám, Free Fire mám. No. Můžete takhle sejmout, je to docela silný, což je dobře. Takhle je můžete sejmout. Trochu se ta zbraň ale hýbe. Já to ukážu, já nehýbu prostě, má se tak hýbe, jo. Je nevýhoda, když střílíte z dálky na to, ten skal. No vidíte, on se pohne a to už na to ten skal není. On se pohne a už není. Takhle taky neuvidíte ten skal, protože se nezmačknete tlačítko. Tam přibližuje to takový jen daleko. No co mi tam zase postaví a já to nevidím. Já si myslím, že do téhle hry ještě vyjde nějaká verze, protože no, oni vyhráli. Znáte konkurent. To jsou ti oranžoví. Vidíte, já jsem navíc poslední, tak povím. Já vidím. Tak je poslední COVID-19. Lidi se prostě, když se dostanu, tak se jel zase taková setka jako i mozganu i tak. Že se někdo pojmenuje COVID-19, jakože asi hodně zabíjí, přitom je poslední. Já nevím, aby, jo, tady třeba tahle mapa. Tady s těma policajtama, kterou jsem já zvolil, tu prostřední, je taky dobrá. Je hodně dobrá, protože tam můžete vlíct na tu věž. To je taková trénovací mapa. Takže... To takové to. Zase ta village mapa, nebo nějak tak, je blbá v tom,
že vy, když ji máte, tak tam zase se všechno, je to takový, že tam je všechno naplácaný na sobě, nedá se tam moc stříhat, není tam žádný rozhled. Všechno je naplácaný na sobě, takže vážně vidíte toho týpka jen tehdy, když je před váma nebo blízko vás. Já ho nevidíte, je to taková blbá mapa, protože tam je všechno naplácaný na sobě. Já se chtějí něco udělat, ale naplácají to na sobě, což je blbý. A vy to teda nenaplácáte. No, ještě možná, ale neumím moc překládat tu, ty informace, ale možná to píše, že když budete první, tak dostanu box. Ty boxy nefungují na tom, jak v Mazganu, že prostě tam dostanete nějaký věci. Ale fungují tak, že vlastně vy můžete dostat zbraně, můžete dostat skiny, ale je to takový točící, prostě kolo štěstí, co to prostě otočí a něco vám to vylosuje. Vezmu si ten modrý, modrý, červený se k ním dobře dostává. Víte, já jako nevím, jestli jsem ho sejmul, já nevím, jestli on je se mnou nebo proti mě. Víte, to stejně startuje hra, takže vezmu to svoji zbraň. Já to se stejně ani nemůžu skoro hýbat. Takže. To jsem nesejmul já, jo, kdyby vás to zajímalo, tak to jsem tak já nevím. Je to docela malá mapa. No, co jsme hráli tamtu, tak byla hodně velká. A vidíte, že se nemůžu hýbat. Stěnu domů nemůžu hýbat, když startuje meč. Aspoň já to tak čtu, meč. Jsi mě všiml a tak je, vidíte, prostě tu zbraň, tu AKR, to mám být AK-47 nebo AK-74, nějak tak. Já si to nepamatuju. 74. To už mám jen 40 životů. Dobrý je to, že nahoře to ukazuje i životy, takže vy vlastně vidíte, můžeme tady střílet do hlavy do terče. Máte neomezeno nábojů, takže můžete si klidně střílet 2 hodiny a když vás nikdo nezabije, tak nebudete mít nový náboje. Stín si přebijete, ale nemáte omezený počet zásobníků a mazgů, takže mi to už je takový problém. No někdy chcete hrát na tu realistiku a spolku tady s gumičem. Dáme pár lidí, jo. Já to nebylo osm zase, já to takový perdy nedávám. Docela nedává problém to míření. Trochu dá zabrat. To by mohl být krásný kill, ale zase ne. Všechno se to musí nějak vychytat v téhle hře. Že když jsi, já jsem mě taky mazgem vůbec nešel, až prostě jak jsem se s ním naučil, tak to šlo. Já jsem byl ten level 10. Že jako teď už jsem takovej level a dřív jsem vážně byl takový noob, začátečník. Co to nezdálo vážně. Jsem nějak začínal ještě nějak s týrem 1, to nahrát. Už mám týr 2, jsem týr 3. Už to moc fakt nehraju, spíš tohle. Já už jsem to měl třeba na Google Play delší dobu, v těch hrách prostě hodně dobrý, že mi to tam ukazovalo prostě na úvodní stránce. Nevím, jestli to je na App Store, nebo jak se to jmenuje od těch Appleů, jestli někdo má Apple, tak nevím. Nevím, jestli to tam je, já to teda nemám, že vážně nevím. Já bych to mohl požít s tím scoutem, vidíte, ale to má snipu prost. Pak ho můžu přiblížit, Linda. Chybí mi tady ty zvuky, prostě já se přebíjí a tak. Chybí mi tu ten zvuk. Jsem sundal hezky. Si můžete aj podívat na žebříček. Já jsem poslední. No, prostě zjistíte. Aha, já jsem poslední, tak musím pohled. Já jsem jako několikrát byl první, já už mám aj fotku. Měla mi tam potom přidám, že vážně jsem byl první, co udělal s nimi čeho obrazovky. Co mě střílí, že? To ukážu. Já vážně není po tím prstem, to tak vážně jde jako téčko. To by je to, že on se to míří hýbe, takže. A zbraně taková asi pro toho týpka těžká, možná se to čas hýbal přesně, takže už nebere sílu na to. No ne, jasně, to byla jasný, s Nikou.
A to nebyla sní. Už máme 20 minut? Jsme nečekal. No, ty hry jsou vážně dlouhý, no. Vážně jsou dlouhý. Jsem si uznat, že já jsem měl i předně dlouhý úvod. Ani nedávám. Vy jste se chtěli podívat na další videa, klid. Podívejte všechno. A ne, proč se vystřílí. Ne, on tam nikdo není a tam je. Nevšimej se mě, dobrý. Dobrý den. Ne, se mnou, dobře. Jsem rád, že oni jsou se mnou a vlazou mi to, protože... Když nikoho nevidíte, tak není dobrý dávat si scope, jo. Ty jsou prostě hned pod tím, to vidím, ale nedá se tam střelit a vidíte, jak oni mě prostě jakby přes zeď dávají. Trochu štve. Já ani nevím, že oni mě vidí. Já jsem prostě podle mě zo zdí. Podle nich ne. Je třeba dřív nešlo si dát pištolku, že jsem to neuměl, že já jsem si dělal kolečkovým prstem, ale to nejde. To taky tady nejde, ale musíte prostě udělat tím prstem. Prostě pohyb doprava doleva. Já si myslím, že musím udělat to kolečko. Tak ho otočím. Pistolka je taková, prostě to by přijde ten nějaký slabý typek a potají ho sejmete. No nejde, že na jednu ránu ho sejmete, to vážně ne. Tak realistický to není, to se musí nějak sebrat, aby se to dalo nějak dál. Protože na jednu ránu to samozřejmě všechno udělá. Jenom mám tady včerně hápka, se můžete podívat, že vážně nemám všechny hápka. Jo, mám jenom 82 životů. A prostě máte tady 36 zásobníků, ale mám to si pořád. Když přebije to, takže se to jen měl odečíst. A to tam myslím funguje. Tak to je logický. My jsme na 20 minutách, takže asi dám, já už to potom ukončím po téhle hře. Po téhle hře to asi ukončím. Protože já vám řeknu, že jsou to vážně hry na dlouho, jedna třeba na 10 minut. Na 15. Že vážně, když nemáte čas, nedoporučuji to hrát. Víš, když máte čas. Je to super hra. Vážně umí to zabavit. Což oceňuji, protože když hry neumí zabavit, tak k čemu jsou, když na něco zajíte. Propadá na nějaký level. Podívá se to. Dneska mě někdy šlo, že já prvně byla na scalp. Já jsem scalp. Já prostě jak oni do mě začnou střílet, tak ten týpek se řekne. Proč mi mě chodit? Teď jsem byl mrtvej. No a třeba ne. No zase ten nebyl týpek. On se tu na týhle mapě fakt oni chodí k nám. Možná jste slyšeli něco křičet. Nechápu, člověk má být odlučený stěny, stejně slyší věci od vedle. Co
vezmu něco jiného. Já bych vám ukázal nožík, ale prostě on, já to moc nepoužívám. Si je zmáčknete, kdybyste stříleli, uděláte takový. Tak lidi, já asi, už bychom to asi ukončili. Já vážně už nevím, co bych tady vám ukázal. Asi samozřejmě natočíme ještě další díly. Tak jedině napadá, co vám tak řekl nakonec. Tuhle hru už asi nedohraju, protože už nemám čas. Musím zase něco jiného dělat. Takže doufám, že se vám video líbilo. Budu rád teda, když dáte like, odběr, případně, jestli tomu odběru můžete dát i zvoneček, jestli vám bude chtít, jestli se vám to tak líbí. Jo, my jsme vyhráli. Ale jsem poslední. Jen 9 killů. No, smrtí jsem měl 14. Tak doufám, že se vám video líbilo. On dávajte lajky, odběry. Můžete k tomu odběru dát zvoneček. Budu moc rád, když se vám tohle video bude, se vám tohle bude líbit. Protože budu za to rád. Může, když se vám to bude líbit, tak to je zase bude ještě lepší. Takže můžete mi napsat komentář. A uvidíme se zase u dalšího videa. Tak. Uvidíme se zase u dalšího videa. Tak. Čau.